Takže zdravím všechny pařany a pařmenky mé jméno Buk a já vás vítám u dalšího pokračování u hry Crysis 2. A v dnešním dílu budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Jak jinak překvapivě, nikam jsem se nehnul, pořád se na tom samém checkpointu nebo kontrolním bodu, kde se to minule užilo. Nejíbal jsem se ani po kousíček. Takže počkáme, než se vlečte. Voilà. Jsme tady. OK. Hell yeah! Počkej. That's it! Alcatraz, get back here! We'll cover you! Go, man, go! OK, takže mi bude kritické, já zase musím kontrolovat moje zbraně. Hej, idiot, přece nemám jednou zbraň, no proto. Sniku době, to se přebiju. Fuck. Ne. Idiot, to je to tak těžký tam... Aha. Dobrý. Tak tady může mít, ne, tady nemůže mít. Který může mít, asi jo. Mí nemíčka je se nahoře, že jo. OK. Takže čus, už mám pomoc. Doufám. Mám nějaký granát. Jeden like, to je ten fight. Čus, jak se vám daří? Proběhnem to. A co to mám dělat? Koukněte. Já přijmu za mnou granát. Aha, tak nebo za mnou. Fail. Nevadí. Taky tady můžeme vrátit. Bez granátu. Hej, jsem tady já. Jsem kripole. Zabiju vlastně to šestí, jo. Jsem tam dobře kroje. To bude hodně těsný, mám se za umoc. Dobré. Dobrně ne. Na. Ne, au. Dobře, ne. Co chcete? Au, on si mi tady ruší. Kol. Kol, co se mi nechce. Zabiju. Co zabiju? Zdravím. Au. Tak to bude jinak, já tě hodím granát asi. Co to je na to? Co jsi pokud? Ne, au. Asi umřu. Asi umřu. Dobrý, neumřu, zase žiju. Chytej. Jo, tak to byla přímá. To by byla to za mnou. Podle mě se nemáte řídit. Máte mít vlastní rozum a ne tak jako já. OK, tady máš. Pěkně to složil. Naval na katalyzátor. Tak tudy. Dobře, nebo kecat s plukovníkem, proč ne, že jo? Animation další. Co se děje? This is Barkley to all Terminus fire teams. Evacuation will begin from the lower level platforms immediately. Medical teams, report there right away. Leave your equipment where it is, bring only the living with you. Bravo Company to assist. I want armed escort detailed for each train. Alpha and Echo companies, you will hold the upper levels and station perimeter until primary evacuation is complete. Smooth and fast, gentlemen. We leave no one behind. OK, takže jak vidíme, jak bude veselo. Budeme ujíždět vlakem, strhat nejspíš. Jsme se evakuovat lidi. Takže bude sranda. Ale máme tady další loading. To jsme si dneska moc nezahráli hnedka. Loading také po začátku hnedka, to se jen tak nevidí. No tak co neděláme, když se to blbě uložilo, tak se to blbě užilo. OK, tak se hlavníš budovy. No my tam to probliko pěkně, kontrolní stanoviště. Jdeme jako posraný. Oh. Stay where you are! Lower your weapon! Identify yourself! Stand down! He's a marine. Dr. Gould says it's Alcatraz. Gould? Goddamn flake, what's he know? Stand down, let him through. Jsem to přece já. Dobře si udělal, vojáku. Jesus, there really a man in there? Buddy, you don't look so good. Co mi povídej? The hell happened to you? Nech je vidět. Radši se neptej. OK, díky. Ha, a máš to. Máš to, haha. Dobrý, na mě čeká. Ne, sprintuj trošku. Nemá ručku jít jako pomalu.
OK, takže tady hle. Těpit. God damn it, give me a weapon. I know how to handle myself. This goes down, you know you're gonna need every man you can get behind the trigger. Can't do that, pal. You guys just got reclassified. They're supposed to disarm you on sight. Christ, I used to be one of you. 9 years in, U.S. Army, just like you. Hold still, please, sir. I'm a Marine, and whatever you were, you went private. The privileges are canceled. Okay, you're clear. Okay, takže nás kaže pustíš? No, bomba. Open the door. Fuj, šeši, tady postříkaj. Dobré. Už by konečně, tady jsou rodění. Otevřít. Čuk, čuk. I appreciate the help you've given us here, but this is a military operation. You are a civilian, and this city is under martial law. Yes, I can see how well that's good going to see you made it. You're man. Not listening to me. We have to. Alcatraz, you made it. Good to have you aboard, Marine. My men speak highly of you. Shit, most of them are downright scared of you. He's not some grunt you could just send to the front line. He's under my command now. We need all the manpower we can get to hold this place until the evacuation is complete. Koukám, že chudáka vůbec neposlouchá. Hele, co, že tady máte co pořídit, nějaký CS-ko? No, vypadá to, že jo. Tak já se budu radši rušit. A jdem si za plukovníkem. Tady spíš. Dr. Gould, thank you for your time. Now I have you slated for evac on the trains along with the other civilians. That's the best I can do for you, right? Colonel, you're missing the point. Jack Hargreave has the answers to all this. We need to mount an immediate raid for on Roosevelt Island. Hargreave's dead by now. My priority is the evacuation. Wait a second! Let go of me! I'm sorry, Dr. Gould. We don't have time for this. Chino, get him to the trains. Sir, come on, Doc. We gotta go. Alcatraz, you're with me. Sakra, s ním nechci jít. Já se bojím. Mám tady zbraně, takže nic nezkoušej, jo. Že ti zastřelím. Přímo na hlavu. Pic, a byl by smrtvý. A byl by se mrtvý plukovník. Haha. Jo, to se tady se mi nelíbí. Co by tak čumíš? Your friend Gould there showed up saying he escaped from Tara Strickland in the chaos. Bullshit. Tara Strickland was a decorated Navy SEAL before she went off the rails. I gotta figure she cut him loose. But why would she do something like that? OK, takže co tu máme? Oh, pěkný výhled. Jak se tam perou? Look at these people. I grew up in this town. Any one of them down there could be my family. And if it boils down here like it did at Lingshan. No tak co tady budeme? To budeme očumovat lidi? Jak se tam handrykou u vlaku? No, dej mi ještě dveřma podružce, dobře. No, bomba, metro. I was at Lingshan. I saw Strickland die. When Tara heard, she just cracked. Drink, drugs, dishonorable discharge. Her father must be turning in his grave. And now she shows up working private for Hargreave. Martinez, what is it? They're breaching the main hall, sir. No more time. Martinez, get down on the platforms and tell Dickerson to get the first train rolling out. Our clock just stopped. Sir. Okay, takže si něco bude snažit jít. Main hall. Get up there and buy these people some time. Dobře, jdeme si nějaký čas. Come on, man. This way. Hurry. Okay, kudy, nahoru. No, tudy asi. Dobře, takže aktivujeme si brnění. Tady je prd vidět. Myslím si, že mám použít vrnovizi. Ne, je hnusná na vize, ale si prd vidím. Oh. OK. Pohyb, pohyb, pohyb. Tak to je tady aktivujeme. Oh, víte. Já jsem se přivolal do prvního patra, ne až do sklepa, sakra.
Sobivci. No, to už to řekne, že jo? Takže jim jde pomoct. Teď to je útok, no já si myslím, jak to řekne. Oh. Takže, když si jdeme ovládat, jak se jde? Oh, to je další. Ne. Znova ne, tady to idiota. Sebra, píska, pouští. Tak jo, kam tu máme jít? To mě si tohle je. Tak to. Dobrý. Jdeme tudy. Já bych si nevidím. Já bych si to měl vizit. Tak, to mám asi vzít, že jo? No, co to je sakra? Safety screen. Já nevím, že... Tady, aha, to mám vzít. Nevím, co je, počkej, kde to bylo? Tady, aha. O, Swarmer. Bomba. Takže jsem si poslal jedny raketky. No. Zase nebude. No. Je to středo tady, že jo. Bum. Tak to bude na druhý koukáš. Au, au, ne. Zase jsem umřel. Sakra. Je to uložený, doufám. Řekněte mi, že to je uložený. Jo, Sony. Alpha Company, hold your position. Počkej, Vlastně neboj. To je jedno. Asi s neviditelním. To je ten Magora fakt miluje. To je boží. No uní kretena. Ty vole, jsi se mrtvej. To je nemožný tohle. On se mi takhle hnusně vrhne. Ok, takže jinak. Ano katalizátory. Alpha Company, já myslím, že tady tím dostou schýlně setka. Take those squid motherfuckers down! Jasně, jo. Ty trolíni. Pozdní. Takže tam vylejzá parchant. Ne. Sakra, zamířit. Už to nedělá laser. Dělej. Oh, sakra. Dělej. Au. Nevychytávám. Sakra, vůbec nic nevidím. Kompletní. Umři. Umři. Tak. Moment. Na novize. Jo, to přišlo. Vyšlo. Au, sakra. No tak. Dobrý. Říkám schovat se. Tak, tohle. No, držkej, ty tam jsou dva. Tak, chovat se. A ples. Dobrý. A hitovalo to doufám pořádně. Nic se střílej, nic se zkoušej. Neviditelnost. Kam jdeš, taky jako? Dobrý, no.
Není dobrý, určitě mi jsem dal štíku. No, zlova, ty se kolik jsem dal štík. Je retardace. Moment, teď. My jsme zase klině. A je dobrý. To je docela slušnou. Počkej, takže utraž to všechny možnosti. Co tu máme? No, nic, že jo, logicky. Je dál. Tady něco máme. Nic, nic. Teď spíš něco mám sebrat. Kde to je? Au. Aha. Granáty. Wow. What the hell? Au. To bylo hodně hnusný. Sakra. 20. Vůbec nic nevidím. Nevím jak vy. Ale já se chci dostat na druhou stranu. Sprintuj to, sprintuj to. Věřím. Dobrý. Zatím žiju. Oni tady otočený parchan. Ještě buď otočený chvíli. Asi doběhnu pro druhý svarmu. O, to vypadá božsky. Dělej. Tak. Můžeš neskapat. Tak, sakra, jak je vodonej. Zem, ty. Oh, vůbec mi se. Oh. Jak se brali. Tak. Au. Asi umřu. Ne, to není možný. No, já si myslím, že pro tenhle díl to bylo až. Takže doufám, že se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte na naše všechny webové stránky, Facebook a Twitter, a líbí se u dalšího videa, takže se tím zdar.